Čau, vítejte u našeho nového dílu Vodka s Vicky a Kiki. V dnešním díle vám ukážeme, co můžete nadělit své milé nebo milému k Valentínu. Takže začneme. Já jsem si pro svého milého připravila tady rámeček na moji fotku, kterou jsem potom dá. Dala jsem tady, je to rámeček z IKEA, jo, prostě ten běžnej. Tady jsem nalepila peříčka a korálky, stojí to pár korun a vypadá to fakt stylově. Takže to je toto. Takže jako druhou věc tady super voňavka od Shakiry. Jako toho, jestli máte nějakou milou holčinu, tak to se jí bude určitě líbit, takový sladoučký parfémek. Samozřejmě nesmí na Valentín chybět i nějaká ta literatura, takže tady jsem si připravila, že můžete dát své milé sadu románů, například Nebezpečně blízko, to je velmi kvalitní románek, pak třeba Boj o srdce, Překažená svatba a tak. Je to prostě milostný, romantický a určitě jsem vaši holku pobaví. Takže další tady pro nějaký nezbednice. Určitě je hnální kolíček. Jo, tak ukážu. Ten se hodí každé mladé slečně do šatníčku. A teď vám chceme ukázat naši jako vlastní výrobu, co jsme s Vicky vyrobili. Co můžete vyrobit i vy, taky za pár korunek. Hlavně je to fakt levný, stylový a uděláte tím radost, protože to udělali od srdíčka kvůli tomu, že prostě se na tom dali záležet. Od toho srdíčka. A jsou to přáníčka takhle, jo, takhle to vypadá, se můžete také napsat cokoliv. A je to, Vicky má teda verzi z těstovin, jo. Tady jako kolínka ale prostě za pár korun. Jde udělat i gluten-free verze, což je tady prostě z čočky bílý, což je třeba taky docela fajn, jo. Prostě stačí lepidlo, čtvrtka, křída nebo tak. Nalepíš to a je to. Takže další, co nesmí chybět určitě, když máte nějakého přítele, přítelkyni a chcete je opravdu hodně potěšit, tak samozřejmě Bible. Ta se hodí vždycky, jo. Pokud jste ještě neměli třeba jako nějaký zážitek, Sex, no. tak si to hlavně přečtěte předtím, prosím vás. Jsem takový moudrou, takového pána, je to fajn, no. Je to dobrý vědět. Tak samozřejmě jsme hledali i po internetu, co se dá různě najít a našli jsme dvě taky fakt krásné věci. Kdybyste se fakt chtěli vytáhnout, kluci, jo, tak vašim holkám můžete koupit tady večeři s Pavlem Trávníčkem, jo. Je zrovna v akci, takže stojí jenom 47 000 a pár drobných, jo. A myslím, že to je fakt neodolatelný. Potom jsme našli další krásnou věc. A to je na Slevomatu samozřejmě. Slevomat je ráj věcí pro dva. Krásná věc, co se nám líbila, zážitková výška na koni, jo. Hele, stojí to jenom 3 kg a je to nádherný, jako projet se na koni ve dvou, jo. To je krásný. A další věc, jestli se s vaším přítelem opravdu hodně dlouho, tak neváhejte a vytetlujte si jeho jméno. To je teď opravdu v módě. Ale hlavně si toho Valentínka pořádně užijte. Nejdražší je prostě strávený čas společně, takže buďte spolu a buďte šťastní. Hezkýho Valentína. Na zdraví. Na zdraví. Ahoj. Mějte se krásně. Já se zabil, ty vole. Pokud chce být vaše slečna stejně skvělý youtuber jako my, tak jí pořiďte tady tu skvělou knížku, prosím vás. Jmenuje se to Já youtuber. A jako je to opravdu kvalitní četba, jako fakt. Ale vy se dozvíte, jak máte být prostě dobrý youtuber, no, jakoby jaký jsou ty návody jako, a tak. Právě my to jako používáme dennodenně. Bohužel to teda není jako, jak na to přišla Terry Blitzen, jo, která prostě je neúspěšnější, ale tady má asi něco jiného na práci, no, než psát knížky.